Asi všichni víte, co mě čeká. U videa, kde jsem stříhal Verču, jste dali těch 30 000 lajků, i když jsem teda vůbec nevěřil, že takové číslo ještě může padnout, a chápu, děláte to proto, abyste viděli Ondru Vlčka trpět, rozumím tomu, respektuju to, a pokud budete rádi, že trpím i v tomto videu, můžete samozřejmě taky dát like, já za to budu velice rád a myslím si, že už to nemusím nějak extra zdržovat. Vzal jsem si tady hřebínek, protože ještě naposled jsem si chtěl své, dejme tomu, krásné vlasky trošku učesat, protože za chvilku přijde Verča se stejným strojkem, kterým jsem holil já jí, nebo stříhal, a už ho slyšíte asi v záběru a tam někde vzadu. No, chtěl jsem říct jenom to, že mě teda taky ostříhá asi o něco ještě jakoby více, než jsem stříhal já jí, protože Verča to má, dejme tomu, na 10 mm, a já tam budu mít nastavec na vousy, takže to bude ještě kratší. Já o tom nechci už moc uvažovat, neříkám, že mě to nějak extra jako mrzí, ale je pravda, že pár měsíců ty vlasy porostou a já mám své vlasy celkem rád, ale i tak není to nic hrozného, takže z toho nebudu dělat nějaké velké drama. Jak už jsem říkal, vy tady můžete dát like, dejte mi i odběr, pokud mě ještě neodebíráte. Verča už přichází a my jdeme na to. Tak, Verča už je v záběru. Verčo, prosím tě, tady na některých místech, například tady, je znamínko, takže dávej pozor. Ty už jako stříháš? Ještě ne, víc ne. A ještě někde ho máš? Nevím. Že bys pozdravila třeba lidi? Tak to ty jsi chtěla, bych hnedka. I čau tady. Máš to na to nejmenší? Ne. Který na to nejmenší? Proč? Protože. Ne. Co? Nebudeš mi určovat, jak ti budu stříhat. Však to nic nedělá. Dělá. Sakra. Nejdřív jsem uvažoval, že bych měl taky tu čelenku, nebo tu masku. Čelenku. Masku? No, masku na oči. Počkej, tak jinak. Abych to neviděl, ale přesně tohle jsem chtěl udělat Verči a vyslovně mi to zakázala. Nevím, proč to dělá ona teď. Je pravda, že ty vlasy jsou už asi trošku delší, takže nevím, jestli to, co s tím děláš. Že to půjde vzít úplně najednou. To nemůžeš takhle zepředu prostě. Proč bych nemohla? No, protože vypadám potom jak ještě větší kreten, než bych vypadal normálně. Ha. A neříkej, to už nejde. To už nejde, no. Nečumím blbě. Nečumím blbě, snažím se čumit inteligentně. Ježišmarja, hej, ale mám strašné kouty, ty vole, tady. No jo, no, děry. No, ale to nebude tak hrozné. Doufám. Ty vole, tady máš pět díru provalo. Taková propadlina. Úplně vidím tady proti tomu světlu, jak padají ty vlasy, takové ty malé vlasíky, vlásky, ale to asi nevidíte, to je dobře, protože já vůbec nevím, co k tomu mám říkat, nebo asi to tady nikoho... Tady vidíte jeho vlasy. Asi to tady nikoho jiného než mě nějak neštve. I když jsem říkal na začátku, že mi to neštve, tak částečně mi to samozřejmě jako vadí, jo, ale nevím. Ještě nevím, jakou hudbu tady použiju, asi tady nepojede ta smutná jako minule, protože tak emotivní to samozřejmě nebude. Já tě budu stříhat častěji, místo kadeřnice, víš to. Aspoň to bude zadarmo, no. Já si tady ještě teda učešu vlasy, které mi zbyly. Moc už jich není. Jako je fakt hrozné, když mám takhle tu půlku hlavy, takhle bych asi fakt nevyšel ani já na ulici. A to je co říct. Tak jdeme nastavit na jedničku. Nevím, jak to jde vidět, ale já ty to cítím vole. Tak, že to bere celkem dost, ty vlásky. Jako, jak se tak můžete podívat, tak jako je to fakt skoro úplně dohola. Jako nechci, aby on razas byl úplně dohola, takže mu to nechám asi nějak v téhle dělce. Když jako to je tak milimetr, bych řekla. Asi jo, pokud je to na to nejmenší. My máme pod sebou opět tu deku, ale jak tak se dívám teď pod sebe, tak to lítá i mimo tu deku, takže Ondra bude vysávat. Já jsem chtěl právě říct, že nevím, kdo bude vysávat, já to určitě nebudu, protože ten, kdo mi jakoby působí toto utrpení, tak ten bude vysávat. Mimochodem, kdo řekl těch 30 000 lajků v tom videu? Řekla jsi to? No. Takže vlastně, kdo za to může, že? Kdyby si řekla 40, ještě to tam není. Ale jelikož si řekla 30, tak to tam je. I když jsem si teda myslel, že tam nebude ani 10, jo, takže. Co ne? Ne? Ne, bez toho. Teď mi to Verča chtěla stříhat bez nastavce, takže okamžitě se mi to zatrhlo samozřejmě. Já to mám všude, ale zase. Teď se cítím fakt jak někde u kadeřníka. Proč nemám to, co jsi měla ty, ten ručníček? Nevím, proč jsi žádný nevzal. Aha. Já jsem si ho vzala. Mně nedošlo, že jdu k holiči, víš? A on si chtěl vzít nové tričko, takže jsem ho hnedka hnala. No a co jako, aspoň bych vypadal normálně, když už ne ta hlava. Chápu, že to se ti stejně nikdy nepovede. Co? Vypadá normálně. Párkrát se mi to povedlo, ale... Nevěřím.
V naší domácnosti tady jedou prostě ten týden. Co to je? No. Tady. Bože, tak to asi ještě nemám, ne? A to neznamená, že jenom lidi, co tady bydlí, půjdou do hola. Prostě kdo tady vejde, jde do hola. Maroš. Jak tak vidím, možná si pamatujete video, kde mě stříhala mamka, kdy dělala ten prank, že mi ustříhala vlasy ve spánku. A teď tak jako, jak to tak vidím, tak si myslím, že to mám kratší, než jsem to měl předtím, což už předtím to bylo dost krátké, rostlo to asi půl, no ne, půl roku asi ne, ale tak pět, čtyři nebo pět měsíců, no nevím no, jak dlouho to poroste, aby to bylo, aby to mělo zase tu délku, takzvaně hashtag na vlčka. Jak si můžete všimnout, tak jsem mu schválně oholila mnoho, tady doděláme, tady tu půlku a tady tu má. Aha jo, počkej, tak to ale můžu takhle chodit, si myslím, ne? Teoreticky. Vůbec. Jestli mi to sluší takhle lidi. Nesluší. Nesluší mi to nijak, já vím. Ty, ale ty to jde hodně rychle dolů. Úplně jedno. Tak ale proč to takhle nešlo u tebe? Nevím, protože já to umím. Já to mám hodně to. Ne, ty jsi měla dlouhé vlasy. Ne, já jsem měla i takové, jak máš čponty a... Jo, jenže. To, protože to neumíš prostě. Ale já umím to. Nechtěl jsem dělat fréra samozřejmě, tak proto. Ty to máš na nejmenším nastavku. On to měl na tom nejmenším. Ale ne na tomhle, víš? Tenhle hřebínek už můžu zahodit, protože už ho asi nebudu pár dalších měsíců potřebovat. Má to taky svoje výhody. V létě teďka se nebudu tak moc potit, nebudu muset upravovat, i když to taky nějak extra nedělám. Ale největší taková pro mě nevýhoda... Je tak strašně... Ježišmarja, proč jsme? Proč to děláme? Jedna taková nevýhoda, když máte delší vlasy a jste zvyklí třeba si s nima tak jako házet tou hlavou a pak je máte krátké a najednou tak hodíte tou hlavou úplně vám v ní jako křupne, jo? Takže ne, že bych teda tou hlavou nějak házel, ale když jsem ty vlasy měl kdysi ještě delší, tak jsem byl zvyklý si to pořád jako odhrabávat z očí a tak dál, takže myslím si, že si na to nezvyknu nějakou dobu, ale jelikož mi nezbývá nic jiného, tak asi budu muset. No, chtěl jsem říct, že budu nosit tu čepku, kterou, tu kšeltovku, kterou už jste viděli na minulých videích, už jsem, jak jsem dělal takové ty videa s Mentosem a tak, možná si to pamatujete, tak jsem ji nosil hodně. Možná tímhle začne nová éra Ondry Vlčka, konečně normální tvorby. To jsme se zasmáli všichni v okolí. Abych vám pravdu řekla, tak moje stříhání bylo teda zajímavější. No to teda bylo, protože já nejsem tak ubrečený. Jak to si houpně? Padají ze mě vlasy, no. Škoda, že nejsem jak osličku otřese. Že by ze mě padaly... Z penězma by to bylo lepší, no. No, padaly by zlaťáky, takhle padají jenom vlasy, no. Vlčku otřese. Přestaň. Teď se dějou důkladné věci nahoře, na hlavě. Verča. No, to Verča objíždí znamínko, tak aby ho nepoškodila, protože rakovinu samozřejmě dostat nechci. No pořádně, ale protože je to moje hlava a je to to nejdůležitější, co mám na svém jako těle, jo. Je tam mozek totiž. Dobře, tomu jsme nevěřili nikdo. Já nevím, proč si tak nahrávám, hej. Lidi v komentářích ví, že žádný mozek nemám. No to ne, jenom lidi v komentářích. Jak si říkáš, inteligentně. Protože inteligentní jakoby se snažím být. Proč to bez toho ej nedělej? Hej, ty to máš úplně hnusnou hlavu. Hej. Ale jakože máš taky flekáte to máš. Ještě on to má místo na úplně dlouhé vlasy. Dobré, za mě kadeřník asi nebude lidi. Takže příští rok nebo pololetí podávám přihlášku úplně jinam. Já nevím, ale nikoho si připomínám, ale furt nevím koho. Další videa už budou takto, anebo s čepičkou, spíš s tou čepičkou, protože takhle fakt jako se nebudu asi vystavovat úplně. A nejvíc mi momentálně ale štve to, že mi to padá tady na krk a už mi to začíná svědět, už ti to trvá moc dlouho. Jo, ty moje stříhal. 15 minut. Hodinu. 15 minut je video. No dobré video, ale hodinu. Já nevím, počkej. Tak padají buď lupy, anebo vlasy. Kousky vlasů. Padá toho hodně. Možná hnídy ze vší, nevím. On zraší. Teď už asi ne, když už ty vlasy nemám. A ty nám něco tají. Teď je ba. A Ondra, ha, už jsem v pubertě. Ještě ne právě. To teprve přijde, a to budou videa. A Ondře, I'm a gangster. Jsem v pubertě, šílené. Dospívám. Děsivé. Nemožné spíš. Ty No dobré, asi už to je. No dobré, vypni to už. Takže já se otřepu znova. Tady vám... Ukážu samostatné video o takhle velkém znamínku, který je prostě i celkem viditelné. Au. A můžu vám říct, že to je veliká obtíž pro jeho život. Takže samostatné video ohledně znamínka
určitě čekejte do týdne na YouTube online. Já půjdu asi po tomhle videu i hned do sprchy, protože mě to fakt kouše a to bude všechno, protože nevím, co víc tady k tomu říkat a asi se s váma rozloučím. Teď si asi tu čepičku zkoušet nebudu, protože by byla celá od lásku a to nechceme, teda aspoň já to nechci. Pokud se ti teda dnešní video líbilo, dej mi like, pokud ne, tak samozřejmě dislike, těch lajků dejte co nejvíc, aby co nejdřív bylo další podobné šílené video, protože už mám něco vymyšleného a bude to velmi zajímavé. Každopádně, pokud se ti video líbilo hodně, tak ho můžeš sdílet na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mě ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček Family a to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska byl Ondra a Verča. Holička a klient. A u dalšího videa zase čau.